Good afternoon and welcome to Spielberg, and to a circuit that in one form or another has held every Austrian Grand Prix in the championship, except the very first back in 1964. It was at this race that John Watson lost a bet, and his beard, when he took Team Penske's only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage in the championship fight. It's one of the shortest laps on the calendar today then, with 7 rights and just 3 lefts, making up the 10 corners of this high-speed circuit. Turn 2 is barely a corner at all. They'll be flat out through there, a left-hand kink into the uphill braking zone of Turn 3. Turns 1, 3 and 4 are all potential opportunities to overtake. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Kimi Raikkonen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, edging out Raikkonen, who'll start P2. Looking down the rest of the grid, we have Stroll, Ricciardo, Nico Hülkenberg, and Ocon, Sirotkin, Grosjean, Verstappen, and Carlos Sainz, Bottas, and a McLaren, Marcus Ericsson, and Magnussen, Hamilton, Leclerc. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Pierre Gasly and Fernando Alonso, Hartley and Sergio Perez rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Zdraví vás, já jsem F2Session, zdravím a dneska vás vítám u 9. závodu 4. sezóny mé kariéry a je to také zároveň poslední díl roku 2018. Této série, další díl nastane až 7. ledna 2019. Tady z místa 12. Jen česně mě porazoval tady Bottas. Ale dobře, já si zapomněl. Já si zapomněl jsem, takže stejně si asi myslíš, že se jako nic strašně rozpláká. Nebo že bych fakt zkusil tuhle strategii. Ty mimo zem, co už na mě dotahuje. Tady Carlos Sainz skoro do trávy. No mal jsem nejlepší oběh, protože startoval na těch ultraměkkých pneumatikách. This is a really good starting position for us. Let's try not to lose it. Zapomněl jsem si nastavit palivo. Ještě nějak tohle editnu. Takže... Zjete 8. Je to jenom 3000 mi. Ale 7 na to, já už. Srozme nějaký nastavení a... The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. But this time, this crucial point, you need to set the point to the task.
Viesse mimo trać. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. It is a source of A. Okay, we can take you this lap. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. Hacer una to. Do žádných boxů teďka nepojedu. Tak Carlos Sainz půjde přede mě. Počížili jsme se a Sainz má teďka lepší rychlost. Už se ale do toho taky šárlete. Zde se Sainzem, ale taky sletete, se zase a další. A ne, teď utlačení třeba. Dokázal jsem se na to společně se Sainzem. Zapomněl jsem si přenastavit na MGUK. Vrátil jsem se na deváté místo, ale Carlos Sainz mi ujíždí. Ty vole, já měl zaplouchu roky z paliva. Tak DRS-ko. Hlavní teďka zůstat přesně za Carlosem Sainzem. Ale Leclerc se čpěje dopředu. A oba dva jsme ve zdi. To se asi tou venkovní stovkou. A žlutá, někdo osobně ze závodu. A je to Carlos Sainz, který osobně s technikou a kvůli technickým problémům. A lítají taky trosky. A Carlos Sainz skončí. Teď jsem úplně osamocený. Ani se mi nezdá, že bych dojížděl tu skupinku před sebou.
dovolím se nasadit zase z vedliše další sady, ty, které mám ještě zdarma. Teď mi to trošku škublo. This, we'll need to lower our ERS deployment mode. Our gap to the car in front is 4. To byl Magnussen Eriksson. Pak by tam měl být Perez. Tady jste byla z posledního místa po penalizaci. Koukáme se, mezi tím dostal před Estebana Okona a Magnussen s Eriksenem mě dojeli. A Magnussen se už cpé dopředu. Má se DRS-ko, ale DRS-ko má taky Markus Eriksson. Zdá se, že se dostal zpátky před Markusa Eriksona. A Eriksson tady nečekaně zabrzdil v té jedné z mála levotočových zatáček. Já vlezu do něj a teď použiju flashback. Šedobl se jde z 12. místa Pierre Sib na voze Toro Rosso. Musí si to umřet venkem. Dostal zase do Magnussenovi bojní vteřiny. Tak Eriksson bude mít opět skupinu za ní křídlo, opět bude využívat systém od DRS. Když tady... Jdeš kontakt s Eriksonem. A zase tam varování se to využít také se Sergio Pérez. Eriksson se zase vrací před Pérezem. A první jestli skutečně v boxech. Já teď musím hodně tlačit na pilu. Pozor se na čtvrté místo, ale jen díky tomu, že jsem nebyl v boxech, jestli držíte jsou boxové uličce, už ano.
some information on Vettel. A Vettel má technické problémy. Vettel byl v boxech a... I co se tam pokazilo? Tak další jestli v boxech. Posunul jsem se na první místo, překročil jsem traťové limity. A za mnou bývají týmy Utek a Lenstrom, zatím je na krásném druhém místě. Já jsem se tak strom bude na místě prvním. Tak. A jsem boxe, teď to určitě nejrychlejší, boxe jsem taky Sergio Pérez. Ty jsi dva, a už jsi se přede mě dostal. A dokončená pit strategie. Teďka mám ultrasovky. Co mnou si to rozdávají pěn, tak jsem Marcus Ericsson. Takže bojovali se mnou. A v boxech můj tým úkolika Fernando Alonso. Posunul jsem se na deváté místo díky pisatu mého týmového kolegy. Jasně. A zase nejtěžší kolo závodu. Tak to vypadá z mého Halo. Není.
když je to číslo, co je nad to zajímavou závorkou, že to je to zvět, ale on na kolo, nebo teď si to říkám, ale on na počet kol. A získávám do... Já dotáhuji Estebana Ocona. Myslíš, že to mi začo nebude? Takhle to pojede Walsh G-Mat. Ale ono pět kol. Ano, ukazoval tam 5,5, takže pojede ono pět kol. A opět jsem trochu stáhl Ocona. A takhle jsem podjel Markuse Rixnovi. Možná to není ono. 1,197. Nás to na Fernando on za 13,5. Jako na Marcus Ericsson má 3 vteřiny. Tady jsem to posral. Protože mi Esteban Ocon trochu podjel. Ty vole, penalizace 3 sekund. Asi to špatně odhadl. Odtávně tam máš do konce závodu. Předposlední kolo. To není do DRS-ka. Přesně to nevyšlo.
laps of fuel remaining. Teď se líčí už jen do posledního kola. A už jsem v DRS zóně. Žijeme se okonem a poslední kolo závodu nastalo. Ale okonu pořádu ježí. Mě už taky chcípají pneumatiky. Bylo to velmi těsné. Taky mě jako vítězí. Byl potřebou Rakouska a Esteban na konci udrží osmé místo. Top job, my friend, top job. A je to deváté místo. Dva body. Myslím, že to bude Lance Stroll tady, Nicole Kimmel na And as we can see, it's time for the podium, and as the drivers make their way out, there's a familiar red suit making its way to the top step. Fantastic win for Ferrari. Jako objekt z... Taky je... Vyděl jsem je Lance Stroll? Ale čtvrtý Sergej Sirotkin, krásná porce budu pro Williams, pátý Nicole Kimmel, toho jste viděli šestý Sebastian Vettel, sedmý Kevin Magnussen, osmý Esteban Ocon, pro mě nakonec devátý místo a bod bude Marcus Ericsson. Mimo bude pro Max Verstappen, Pierre Gasly, Lewis Hamilton, Charles Leclerc, Robin Grosjean, Fernando Alonso, Valtteri Bottas, Sergio Pérez a Brandon Hartley a Carlos Sainz ten závod nedojel. Raikkonen vedl průběžné pozadí a Ricciardo se dostal, že jsme byl týmové pojek musí být kapina. Zavním se u sebe, pak je tam Nicole Kvěk za Renault a já asi na desátém místo Magnussen se výborným ziskem posunul taky nahoru. Spadní má se místo místo 13. Ericsson se odpoutal od dvojice toho Rosso, i když jsme oba dva, jak on, tak asi mají stejný počet bodů, Renault je před Mercedesem, takže má stejný počet bodů jako Haas, no a to vlešeno zlečně dílu. Ještě rozhovor. Good day today. Tell us about it from your perspective. Your team must be ecstatic with how you're performing. No, but you can't get compliment. Tohle nemá žádný účinek. There was quite a lot of contact today, wasn't there? Nechci nikomu nasrat, tak nekomentuju tohle. Mimochodem, cílem, že získáte za dva víkendy 7 bodů,
SSX 4. A je tady Carlos Sainz taky ten navážení, ode co nedojel. A teď jsem poskočil v rivalitě Fernando Alonsovi a taky Valtterimu Bottasovi. Vidíme, na jaký upgrade to bude stačit. No a než, takže dva body, a ne? To bude se točit debátý, aha. No a Británci budou muset hodně snažit. Mimochodem, když seš o Británii, měl by se jít dokončit ultimátní upgrade šasí. A mimochodem, asi ještě potřebuji vylepšit. Aerodynamiky, to musí máme furt špatné. Tady za ten drak. Dashboards a nebo tady front wing turning vanes. Jeden z těchto dvou by byl hotový až na následující závod v německém Hockenheimu. Takže tady bych měl i na tenhle ten další major update, na tady ten nemám, ale u motoru si můžu dovolit jeden ultimátní upgrade. To uvidíte až v lednu. Děkuji, že jste si dívali. Pomyslím si co a začíná se dát.